Čau, ahoj. Dneska jsem tady před Vodafone Playzone arénou a dneska je tady velká bravostárová akce. Je zde i Jakub Destro, můj oblíbený bravostář youtuber, tak na jehož videa se dívám pravidelně, takže moc se na něj těším. Lidí je tu opravdu hromada, ale já si zkusím vystát frontu a zkusím i selfiečko a nějaký video s otázkama. Tak pojdej. Teď je tady se mnou Jakub Destro. Ahoj Jakube. Čau, čau. Od kdy hraješ Brawl Stars? 5 let už to bude. 2018, něco takovýho. Jo? A jak ses na dnešek těšil? Hodně a je to extrém, je tady strašně moc lidí. Jo, no vidím, že tady na tebe fronta velká, tak já ti moc děkuju a ještě dáme selfiečko. Jo, dáme. Mějte se. Čau.